Dobrý den, přátelé! 72 respektive 71 70 hodin uteklo od posledního monitoru jako nic, a ten už je zase tu. Jsem rád, že jste si naladili svobodné rádio, studio Kalich a jeho monitor. Jako obvykle, než se ponoříme do mediálních vod, splníme nepsanou povinnost a popřejeme k svátku dnešním oslavencům. A protože tento 119. den roku má svátek Robert, tak gratulace letí ke všem Robertům, ale také Robertám, které jsou ženským protějškem dnes slaveného křestního jména. Za připomenutí stojí, že Robert dostal spolu s atraktivním jménem do výjimku i zářivou budoucnost, slávu a skvělý život. Tak se alespoň toto jméno vykládá. A tomu, vlastně jim, všem, Přeji. tohle křestní jméno pochází z germánštiny. Jedná se o novodobou podobu jména Hruotperacht, které se posléze přetransformovalo na Rupert či Ruprecht, což je v podstatě archaismus pro Roberta. Teď ještě připomenout, že jméno Robert se používá po celé Evropě a má různé mutace, například Robert, Robin či Bert. Já osobně znám pouze jednoho Bertíka, ale to je rostomilý hafík. Robertům jsme k svátku popřáli a můžeme vyrazit na dnešní plavbu. Hned na začátku se prostřednictvím necenzurované pravdy podíváme do Francie. Francouzská vláda se totiž chystá potrestat signatáře výzvy generálů k puči. Marine Le Pen generály podpořila. Odepsána pod tímto článkem je Slovanka. Nedávno jsem informovala o výzvě generálu Macronovi, který nijak adekvátně nereaguje na tristní situaci ve Francii, kde si už mnohé lokality doslova přebrali Mohamedáni, zavedli si tam vlastní zákony a pro zábavu pořádají hon na policisty. Ovšem francouzská vláda zareagovala na výzvu velmi negativně a nyní mají být všichni signatáři výzvy potrestáni. Francouzská vláda nyní připravuje tresty pro vojenský personál, který podepsal varování, že Francii hrozí občanská válka. Za otevřeným dopisem francouzskému prezidentovi Emmanuelu Macronovi stojí 20 generálů ve výslužbě a asi tisíc dalších vojáků. V dopise, kterému se dostalo velké pozornosti, generálové varují, že Francie čelí krvavé občanské válce mimo jiné v důsledku muslimských předměstských gét a takzvaných antirasistických aktivistů, kteří chtějí zahájit rasovou válku. Pisatel dopisu také naznačuje, že armáda může vzít věci do vlastních rukou, pokud politici sami nezastaví stávající situaci. Francouzská vláda ostře odsoudila otevřený dopis, který byl zveřejněn 60 let po neúspěšném vojenském převratu proti tehdejšímu prezidentovi Charlesu de Gaulleovi. Nepřijatelné, řekla ministrině obrany Florence Páriová, která také hrozí důsledky tvrdí, že nařídila ozbrojeným silám, aby proti signatářům podnikly disciplinární opatření. To píše Daily Mail. Marine Le Pen, předsedkyně Národního združení, však výzvu generálů vítá. Vyzývám vás, abyste se zúčastnili nadcházející bitvy, kterou je bitva o Francii, napsala v reakci na dopis. To vyvolalo ostrou kritiku, když levicové liberální noviny Libération obvinili Marine Le Pen z pobuřování. Bez ozbrojené akce už se zřejmě islamizace Francie nezastaví. To si velmi dobře uvědomují jak vojáci, kteří výzvu podepsali, tak Marine Le Pen, která je horkou favoritkou na prezidentské křeslo v příštím roce. Jak je vidět, tak Macron radikálnější zásah odmítá pak je jasné, že za jeho případné další vlády už země zamíří do skutečného chalífátu, nicméně i tak nakonec na větší ozbrojené střety dojde. S další prodlevou však budou ještě krvavější, než by tomu bylo nyní. Ještě jednou slovanka a necenzurovaná pravda. Matka oběti útoku džihadisty zvídně Vídně žaluje Rakousko, útoku se dalo předejít. Jen málo kdo ví, že Rakousko je jednou z nejvíce islamizovaných evropských zemí. V populaci má již téměř 10% muslimů, což je číslo, které značí, že je islamizace nezvratná. Pokud se tak nezačnou provádět skutečně rázné kroky, islamizaci se potlačit nepodaří. I přes tristní situaci reálně Rakousko nikdy výtačskou politiku neopustilo, Letos už dokonce za první měsíce trhají rekordy v počtech nových žadatelů o azyl. Jak známo, tak i muslim, který útočil v loni v listopadu, byl velmi radikální, přičemž jediným řešením, které bylo ze strany rakouského státu nabídnuto, byly jakési zcela neúčinné deradikalizační kurzy. Nicméně džihádista byl, podobně jako tisíce dalších, na svobodě. A po celou dobu měl čas nerušeně útok plánovat. Asi šest měsíců po teroristickém útoku ve Vídni matka oběti z Bavorska žaluje Rakouskou republiku o náhradu škody a očkodnění za bolest a utrpení. Hlavní líčení se bude konat 17. května Ukrajského soudu pro občanské věci ve Vídni, potvrdila ve středu mluvčí soudu. Matka 24-leté studentky umění z Bavorska tvrdí, že Rakouská republika před útokem dostatečně nesledovala stopy, které by je vedly k útočníkovi. Útoku se dalo předejít, říká její právník Norbert Wes. Matka žaluje rakouský stát o asi 125 000 eur. Samotné náklady na pohřeby překročily platbu 2 tisíc eur obdržených podle zákona o obětech trestných činů několikrát, řekl Wes. 2. listopadu 2020 zastřelil 20-letý příznivec teroristické organizace Islámský stát čtyři kolem jdoucí a 23. zranil, než byl sám zabit. Vyšetřovací komise ve své zprávě zveřejněné v únoru kritizovala značné zanedbání dohledu v období před trestným činem. Vyšetřovatelé si například byli vědomi setkání pozdějšího vraha a dalších radikálních muslimů a jeho pokusu koupit munici pro vojenské zbraně. Komise uvedla, že existují vážné náznaky pokračujícího členství podezřelého v teroristické organizaci a Spolkový úřad pro ochranu ústavy a boje proti terorismu a Vídeňský státní úřad pro ochranu ústavy účinně nespolupracovali. Útok byl posledním důvodem reformy Úřadu pro ochranu ústavy v Rakousku, která byla mezitím zahájena. K tomu už jen dodávám, že v měsících po útoku postupně vyplouvají na povrch skutečnosti, které ukazují, že se v loni v létě bez jakýchkoliv problémů scházeli členové islámských džihadistických buněk z Rakouska a Německa, mezi nimiž figuroval právě pozdější útočník. Útok byl připravován už od léta, přičemž vrah se sešel se svými kontakty už čtyři měsíce před samotným útokem. Přitom nebyl sledován, i když byl registrovaným radikálem. A budeme pokračovat z podobného soudku, protože tato oblast je poněkud zanedbávána díky koronaviru a vrběticím. Loď Oceán Viking u libijských břehů vylovila celkem 236 novoevropanů ze dvou gumových člunů. Seznamte se s novými posilami evropské civilizace. Obrázek, který doprovází, je výmluvný, navíc je k němu doprovodná popiska. Na titulním obrázku jsou skutečně vylovení obohacovači. Hned dva čluny plné chirurgů, inženýrů a ginekologů nalezla ve vodách Středozemního moře loď Ocean Viking, patřící neziskovce SOE Mediterrane. Předevčírem, tedy 27. dubna, schromáždila loď Oceán Viking 236 lidí ze dvou gumových člunů u libijského pobřeží, včetně 114 údajně nezletilých bez doprovodu, to jsou ti syroci, kteří z pravidla tvrdí, že jim je 16 nebo 17 a pak se zjistí, že jim je kolem 30. Za normálních okolností jsou zachráněné osoby v uvozovkách zachráněné osoby okamžitě odvezeny do nejbližšího bezpečného útočiště po záchraně na moři. Opět fúhozovka záchrana na moři. Ale pašerácká loď se pravděpodobně po několik dní bude pohybovat u libijského pobřeží a bude se starat o cestující, protože kapacita recepce až 400-450 osob ještě nebyla dosažena. Doprava musí být efektivní a kapacita naplněná ještě před příjezdem trajektu do požadovaného cíle, kterým je nyní zpravidla Itálie, protože Malta už lodě zásadně odmítá přijímat do svých přístavů. V současné době je na palubě lodi 236 lidí, na které zelení respektive piráti, jejíž frakce před pár dny vyzvala k vítání. Netrpělivě čekají se slovítací politikou a otevřenými hranicemi. Už vidím to nadšení všech evropských měst, na něž se výzva vztahuje. Ostatně, kdo by nestál o tak přínosné odborníky, jakými bezesporu tito novoevropané původem ze subsaharské Afriky jistě jsou. A já to jen upřesním, aby bylo naprosto zřejmé, s kým máme co dočinění. SOS Mediterrané pracuje jako Evropské združení s týmy v Německu, Francii, Itálii a Švýcarsku, které vytvářejí evropskou síť a společně financují a provozují záchrannou loď Aquarius, to jest vodnář, která nepřetržitě funguje od února 2016 v mezinárodních vodách mezi Itálií a Libií. Spolupracují s nimi i lékaři bez hranic. Od zahájení svých operací v roce 2015 takto vytáhl z vody a do Evropy převezl tento povedený vodnář více než 29 tisíc migrantů. Jsou považováni za taxislužbu pro migranty. Organizace SOS Mediterané se během roku 2017 střetla s libijskými pobřežními hlídkami, avšak nadále působí v libijské oblasti v mezinárodních vodách severně od Libie. A nyní se podíváme na jeden z hitů našeho mediálního prostoru, ovšem ten je až druhý po Vrběticích. Tak tedy něco o našem oblíbeném covidu. Následující článek je z Global Research, kde vyšel 16. dubna a zvědavec jej v překladu uveřejnil včera. Titulek zní Dejte si pozor na testy PCR a neúprosnou kampaň očkovat, očkovat, očkovat. Ohledně spolehlivosti testu PCR jsou vyslovovány pochybnosti již celou řadu měsíců, neli od samého počátku vyhlášení pandemie COVID-19 a v poslední době vznesla pochyby i Světová zdravotnická organizace. Nicméně tento test je nám stále více a více vnucován a to navzdory skutečnosti, že se do popředí dostává stále více vědeckých důkazů o tom, že Test se absolutně nehodí pro zjištění, zda je člověk infikován věrem COVID-19. Podle některých vědců existuje až 90% falešně pozitivních výsledků. Kromě toho pozitivní výsledky v 97% případů nejsou známkou toho, že onemocníte, a objeví se u vás příznaky. Zejména mladí lidé a lidé bez jakýchkoliv komordy byt zřídka kdy vykazují nějaké příznaky. Na druhou stranu západní země, především Evropa a USA, vytrvale usilují o to, aby se očkovalo, očkovalo, očkovalo. A to látkou, která se ani nekvalifikuje jako vakcína, konkrétně novým typem toho, co se nazývá genová terapie. Vakcínou typu mRNA, která ovlivní lidský genom, velmi pravděpodobně lidskou DNA. MRNA znamená poslíček ribonukleové kyseliny. Mezi nejznámější farmaceutické výrobce těchto látek typu mRNA, nesprávně nazývaných vakcíny, patří Pfizer, Moderna, AstraZeneca a Johnson Johnson. Několik dalších inokulací odbyla gejce, která vytvořila společnost Gavi Aliance, tedy Světová aliance pro vakcinaci a imunizaci. Se také nazývá Vakcíny aliance. Mají sídlo v Ženevě, hned vedle budovy Světové zdravotnické organizace. Tato terapie není testována. Nebyly provedeny ani žádné základní pokusy na zvířatech několik málo pokusů na zvířatech provedených na fretkách a krysách mělo za následek uhynutí všech testovaných zvířat. Na základě prohlášení o nouzovém stavu Úřad pro kontrolu potravin a léčiv uznal závažnost současné situace v oblasti veřejného zdraví a vydal tzv. povolení pro nouzové použití. Jde však pouze o genovou terapii, nikoli vakcínu. Proto byly vynechány další pokusy na zvířatech a tato experimentální genová léčba, injekce mRNA, se dostaly přímo k lidem, kteří nyní slouží jako pokusní králíci. O obrovském riziku a nebezpečí této terapie si můžete přečíst nedávný exkluzivní rozhovor na webu lifesitenews.com ze 7. dubna 2021. Je to svědectví Majka Jadona, bývalého viceprezidenta a hlavního vědeckého pracovníka ve společnosti Pfizer, který říká: Vaše vláda vám lže takovým způsobem, který by mohl vést k vaší smrti. Vypadá to, že tzv. očkování a testování spolu souvisí v obrácených poměrech, to je s čím méně lidí se nechá dobrovolně očkovat, tím více budou vlády vynucovat na populaci chybné testy PCR. V mnoha zemích, například ve Švýcarsku, vláda umožňuje školám testovat děti, včetně mateřských škol, a to čtyřikrát za měsíc. A firmy mohou dělat to samé pro bezpečnost svých spolupracovníků samozřejmě v uvozovkách pro bezpečnost svých spolupracovníků. Vůbec přitom nevadí, že většina lidí v mnoha zemích stále pracuje z domova. Pokud se nepodrobíte testu nebo se nenecháte očkovat velmi pochybnou vakcínou, může to vést k propuštění, ztrátě zaměstnání. To je tak deprimující a děsivé toto covidové šílenství. Nyní zavedly samotestovací sady, které prodávají nebo distribuují lékárny. Na Navzdory intenzivní propagandě většina těchto testů, které vlády zakoupily a dotovaly, zůstává ve skladech lékáren, neboť tomuto šílenství je ochotno podrobovat se stále méně lidí. Navrh k tomu všemu musíte oznamovat pouze pozitivní testy z těchto samotestovacích sad, což je jen další zkreslení již tak falešného obrazu tzv. míry infekce. Nezdá se, že by se nad tím někdo pozastavoval. A pokud ano, tak to nedělají dostatečně nahlas. Samozřejmě, že čím víc narůstá počet pozitivně testovaných osob na COVID, tím větší je ochota nechat se očkovat, což propaganda předpokládá. A pokud ne, je to lepší ospravedlnění pro další lockdown, větší strach a znovu možná větší ochotu se nechat očkovat. Vidíte, všechny akce vedou k většímu strachu a nakonec k většímu očkování. Jako kdyby zemím byla přidělena kvóta na očkování, kterou musí splnit a zdá se, že neexistuje žádný dostatečně silný nátlak, který by přiměl lidi podrobit se tomuto příšernému nevyzkoušenému očkování. Dokonce i americký doktor Anthony Fauci, vyjádřil své pochyby o účinnosti vakcín. Můžeme se také ptát, proč Evropa a USA nepovolují ruskou vakcínu Sputnik V nebo některou z mezinárodně zaváděných čínských vakcín. Možná proto, že tyto vakcíny jsou skutečnými vakcínami založenými na desítkách let zkušeností, Tradiční metodě stříkování slabého nebo mrtvého viru, který bude reagovat při kontaktu se živým virem a vytvoří protilátky k vytvoření imunity, aniž by to ovlivnilo vaši DNA. Je stále více zřejmé, že za tímto divokým šílenstvím kolem testování a očkování je speciální agenda. Nyní tomu nasadili korunu. Aby pro tohle všechno našli důvod, v nové zprávě se naznačuje, má být ještě potvrzeno, že podle univerzity Johna Hopkinse můžete být očkováni pomocí testu PCR, aniž byste o tom věděli. To je z 11. dubna 2021. Tak už je to tady. Proč je tedy očkování tak důležité? Navíc hlavně očkování vakcínami typu mRNA. Proč? Jedním z důvodů může být toto, jak uvádějí deníky Daily Mail a RT. Vědci Pentagonu objevili mikročip, který ve vašem těle vycítí COVID-19. Tuto technologii vyvinula agentura pro pokročilé výzkumné projekty, která působí pod Pentagonem. U některých lidí to jistě vyvolá obavy z toho, že vládní agentura zavede občanům mikročip. Kdo ví, co ještě mikročip ve vašem těle udělá? Cokoliv, co pochází od agentury DARPA, tedy od agentury pro pokročilé výzkumné projekty pod Pentagonem. Není tak neškodné, jak to vypadá, a rozhodně to není nic zajímavého ani přesvědčivého pro lidi, kteří stejně nemají zájem o covidovou injekci. Kromě toho, vedlejší účinky těchto neotestovaných toxinů, které jsou prezentovány jako vakcíny, jsou řádově mnohem vyšší než u konvenčního očkování. Web Defender, tedy ochrana dětského zdraví, uvádí statistické údaje z Amerického národního institutu veřejného zdraví CDC, že systém hlášení nežádoucích účinků vakcín přijal a zaznamenal údaje, že v době mezi 14. prosincem 2020 a 1. dubnem 2021 bylo celkově ohlášeno 56 869 nežádoucích účinků, včetně 2342 úmrtí. Nárůst o 93 během předchozího týdne a o 7 971 vážného oblížení na zdraví, nárůst o 245 během stejného období. Aktuální výsledky lze dohledat. Podle CDC jsou tyto údaje výrazně podhodnoceny. V lednu 2019 Světová zdravotnická organizace, tedy VHO, definovala rostoucí počet kritiků vakcín jako jednu z deseti největších hrozeb pro celosvětové zdraví. A od bezprecedentního fiaska s očkováním proti koronaviru se počet lidí odmítajících vakcíny znásobil. Mezitím se začal objevovat odpor i v tradiční lékařské komunitě. Avšak čelní představitelé Světové zdravotnické organizace nadále trvají na nerealistické míře pro očkovanosti nejméně 70 Proč tento obrovský tlak na očkování? Víme, že úmrtnost na COVID-19 je srovnatelný s běžnou chřipkou. Například o tom hovoří doktor Fauci v nezávisle posouzené studii Navigování v neproskoumaném. Při poslechu doktora Jadona se také dozvíme, že očkování je zbytečné, protože existuje mnoho účinných preventivních a léčebných metod. Kromě okamžitých vedlejších účinků může být mnohem podstatnější střednědobé až dlouhodobé vedlejší poškození. Doktor Jadon, bývalý viceprezident společnosti Pfizer, uvedl, že to bude trvat tak 2-3 roky a budeme svědky masivního vymírání jako při genocidě kvůli vakcinám mRNA. Je stále jasnější, že za touto covidovou a vakcinační kampaní stojí eugenická agenda obrovských rozměrů. Nedávno to také uznal přední německý právník v oblasti lidských práv, doktor Rainer Fulmich, člen vyšetřovacího výboru pro koronavirus, celosvětově vyšetřující stíhání podvodných hlášení o očkování proti covidu, testování a vedoucí k podvodným údajům případů a k masivní snaze rozšířit strach v populaci. Společně se svým týmem podává několik hromadných žalob v USA a Kanadě, a několik žalob proti jednotlivcům a institucím v Evropě a Spojených státech. Tyto nadcházející procesy nazývá Norimberk II, podle norimberských procesů po druhé světové válce. V nedávném rozhovoru 12. dubna 2021 doktor Filmich uvedl, že vidí světlo na konci tunelu. Také mluvil o koronavirových opatřeních. Jedná se o nejhorší zločiny proti lidskosti, které kdy byly spáchány. Těch pár lidí, kteří dokážou myslet samostatně, asi 10 až 20 populace vědí, že se otázka nikdy netýkala věru nebo lidského zdraví, ale obrovského stenčení světové populace a úplné kontroly. Celý rozhovor lze opět velmi snadno dohledat. K této strašné budoucnosti, kdy možná smrt čeká na stovky milionů lidí kvůli vakcínám, budou možná opakovaným testováním implantovány látky typu mRNA starým i mladým lidem, včetně dětí bez jejich vědomí a v některých zemích bude dokonce vynucováno opakované testování. Pokud se budeme řídit slovy zkušeného doktora Majka Jadona, bývalého viceprezidenta společnosti Pfizer, Možná zde bude docházet k hromadnému vymírání, úplné genocidě za pár let. Kromě vedlejších sociálních, ekonomických a zdravotních škod, které jsou udržovány prostřednictvím falešných údajů o COVIDu a strachu, který v nás vyvolává vláda, zažívají stovky milionů lidí bídu, zoufalství a žalostný hladomor, vedoucí k úmrtí. Je masivní vylidňování cílem tohoto koronavirového podvodu. Proto si uvědomme, že ještě větším vystavením riziku je akceptování neustálých výzev ohledně testování a stále dalšího a dalšího testování. Buďte ostražití a vnímaví a běžte za světlem. A teď už půjdeme domů a doma zůstaneme. Nejdřív si dáme něco k volbám a proto si poslechněme Kláru Samkovou. Ta pro parlamentní listy říká: „Nestihneme volby. A vypěnila nad tím, co provedli v senátu. zase to hlasování poštou. Advokátka Klára Samková se na svém Facebookovém profilu zaměřila na to, že senátní výbor kvůli korespondenční volbě nepodpořil volební novelu. Jak zrušit demokracii v přímém přenosu a bez jakéhokoliv povšimnutí, uvedla. Samková právě na toto podle svých slov odpovídá. Jak tedy zrušit dle jejího názoru demokracii? Ústavní soud prohlásí, že volební zákon, který v zemi funguje cirka 30 let, je neústavní, takže mimochodem byly neústavní všechny volby, včetně té, která přivedla tuto zemi ke stále se prohlubujícímu marazmu totiž té, která dala vzniknout opoziční smlouvě, napsala. Poslanecká sněmovna s vyplazeným jazykem v limitním termínu vytvoří nový zákon, přičemž zázak už je ten, že to stihli a vůbec se na něčem shodli, dodala. Senáto to schodí, takže v podstatě není možné volební termín stihnout a to z důvodu korespondenčního hlasování z ciziny. Přitom občané trvale žijící v České republice, pokud nemohou hlasovat v místě trvalého bydliště, které ovšem má, jak známo, ze zákona pouze evidenční charakter, musí se dostavit pro vydání volebního průkazu do svého trvalého, tedy evidenčního bydliště osobně. Takže občané žijící mimo Českou republiku jsou proti občanům žijícím na území České republiky naprosto brutálně znevýhodněni. Tedy pokud nejsou, tak se toho Senát dožaduje. Proti ústavnost jeho názoru mu, obávám se, nejenom, že nevadí, ale ani mu nepřišla na mysl. Jojo, to jsou ti strážci demokracie. A tohle, tohle nám ještě opravdu, ale opravdu chybělo. Poslední hřebíček do rakve České republiky. Takže u voleb zůstaneme, ale jiných. Michal Kocáb oznámil, že bude vysoce pravděpodobně kandidovat na post prezidenta České republiky. Nehodlá prý dopustit, aby na hrad usedl další komunista. Všechno směřuje k tomu, že se rozhodnu kandidovat. Vlastně jsem ji skoro rozhodnutý, řekl v rozhovoru pro i dnes Michal Kocáb. Na mysli má kandidaturu na funkci prezidenta České republiky. V podstatě jen čekám, zda se neobjeví jiný kandidát, kterému bych důvěřoval a měl by větší podporu občanů. Hlavně, aby to zase nebyl nějaký bývalý komunista. To už bych nevydýchal. Pokud by se takový člověk našel, tak bych se kandidatury vzdal. Ale jinak jsem připraven nabídnout své služby. Myslím si, že mám hodně zkušeností, které by se daly využít. V důležitých milnících naší novodobé historie jsem se pohyboval dost aktivně. Možná by se té kandidatury vzdal, kdyby se našel někdo, komu by důvěřoval. Asi z té zprávy vypadl dodatek, komu by důvěřoval víc než sám sobě. Jedno je ale neoddiskutovatelný fakt. Má zkušenosti třeba z fondy. Ovšem je pozoruhodné, že tím vlastně náš milý kocáp zaútočil na generála Petra Pavla, že by už došlo v rozkolu v pravdolářském táboře? No asi jo. On vůbec tenhle tábor, dali se to tak nazvat, je ležení úžasných exotů, takže tu máme další do sbírky. No jen se na to panoptikum podívejte. Operetní generál s vypláchlým mozkem, zděšená knihovnice Mirka, která se při každé příležitosti lekne, Slizon Fisher, který je ochotný makat pro každého, kdo mu sem tam něco hodí, a teď tenhle kašpar. A našli by se samozřejmě další tací podobní. Říká, nevydýchal bych dalšího komunistu na hradě. Otázkou je, zda by národ vydýchal na hradě dalšího agenta CIA. Tak s jedním exotem jsme skončili, tak se podíváme na dalšího. Zvláštní zmocněnec pro energetickou bezpečnost Václav Bartuška v rozhovoru pro iDnes.cz ubezpečoval, že by odvetné kroky Moskvy v souvislosti s kauzou ve Vrběticích neměly mít dopad na dodávky surovin, včetně zemního plynu nebo jaderného paliva. I kdyby Rusko otočilo kohoutky, vydíratelní nejsme. Trubka vede ze západu. Uvedl, že velké ztráty by v tomto případě zaznamenala především ruská strana. Tady se mi chce použít hlubokou myšlenku používanou zejména fotbalisty. Tak určitě. Trubka vede ze západu, ano, ano. Jen si dovolím poznamenat, že trubka je on. Je zvláštní, jak je kdejaký hňub prezentován co by expert. Tak jen pro připomenutí. Když rusové zavřeli kohoutky Ukrajině, protože neplatila, tak kradla plyn těm, kterým ho rusové pouštěli. Jak dopadla? Není to náhodou začátek Nord Streamu? Ať je to jak chce, ta Ukrajina má zkrátka po žížalkách. Zkuste se zamyslet nad tím, co se stane, když Rus řekne Němci, aby nám ho nepouštěl, jinak že mu o to zkrátí dodávky. No co se stane? Němec, aby měl pro sebe, nám ho prostě pouštět nebude. Nebude se s námi dělit, protože Němec se má rád a my jsme pro něho jen povl, co svět světem stojí. A to povíním to, co by si za dodávky, kdyby nějaké pustil, ten Germán Překupnický naúčtoval. No ale co, je potřeba na 100% využívat zásoby ropy a plynu na Jižní Moravě, kde máme zásoby při nejmenším na dalších cirka 80 až 100 let. Ty pokryjí skoro celou naši spotřebu plynu a ropy a zbytek dovezeme v konzervách od amíků, kteří nám to dají za odvedené služby zadáčo a rusové budou definitivně na hraní. Tak co pak tu máme dál? Toto. Myslíte si, že česká televize správně nakládá s vašimi penězi? Pokud si to myslíte, tak se podívejte na jednu, lépe řečeno, další perličku naší milované, objektivní, sedmimiliardové veřejnoprávní televize. Budu citovat. A je to poměrně snadné to na síti dohledat. Tak slyšte. Projev prezidenta jsem neviděl, neslyšel, ale žádám za něj omluvu. Jsem právník. Řekněte mi, je ten člověk normální? Odporná manipulace Václava Moravce je z desetiminutového vyjádření. Dát několik slov vytažených z projevu a právník Ondřej Havránek začne obvinovat prezidenta Zemana na podkladě, že sice nic neví, ale je to hnus. Tak pozor, budu z toho pořadu citovat. Chci důkladně vyšetřit obě verze, řekl k vrběticím prezident Zeman. V normálním demokratickém státě naprosto jasná, pregnantní formulace. Přečetl veškeré spisy od policie, bisky a státních dozorových zástupců a mimo výroku o podezření se zatím žádný důkaz dle jeho slov nenašel. Takže naprosto jasný, čitelný a demokraticky jediný možný výrok. Chci vše důkladně vyšetřit a předložit důkazy. A opět cituji. Beru obě dvě verze vážně a přeji si, aby byly důkladně prošetřeny. Konstatoval Zeman a doplnil, že policie i nejvyšší státní zastupitelství mají jeho plnou důvěru. Vyzval zároveň, aby lidé bez hysterie vyčkali na výsledky vyšetřování. Přeji si, jako vrchní velitel ozbrojených sil, aby na vyšetřování byla nasazena maximální kapacita a aby, až vyšetřování skončí, občané České republiky měli plnou informovanost a nic se neutajovalo, avizovala hlava státu. Tečka, tedy punktum a posypme to. Ovšem ten, snad už definitivně zešílevší moravec, jel zase podle notiček, které získal Bůh ví kde. Pozval si pana právníka, syna toho, kdo ve Vrběticích před šesti lety při výbuchu zemřel, a ten doslova řekl, tedy ten právník, nejspíš předem připravenou manipulaci, ze které se pak nedokázal vykroutit, protože jak jinak se k těm žvástům postavit. Snad budu citovat správně, takže závěrečná citace pana právníka je jako perlička, ze které ovšem naskakuje husí kůže jako perlinky. Dotkla se vás prezidentova slova, že na stejnou úroveň staví působení agentů GRU a nedbalosti, na které se podílel váš tatínek, a přemýšlel jste o nějaké reakci na Zemanova slova? Ptá se, jak jinak sugestivně, Moravec. A tady začíná monolog. Samozřejmě se mě dotkla. Ne, já nejsem seznámen s celým projevem, protože jsem byl na cestě do televize. Takže znám pouze tyto úryvky, takže nejsem komplexně seznámen, co pan prezident řekl. Ale jeho slova se mě samozřejmě dotýkají. Zaznamenal jsem někde, že vychází z nějakých analýz a není mi jasné, kdo a jaké analýzy prezidentovi provedl. Nicméně mám za to, že ty analýzy nemohou být správné. Mám za to, co jsem ještě zaslechl v rámci jeho projevu, jsou dezinformace které se nezakládají napravdě. Například jsem nikde nezaznamenal to, že by s firmou IMEX či s jejich zaměstnanci bylo vedeno či bylo zahájeno řízení, ze kterého by měli být osvobozeni, což by implikovalo jakési trestní řízení a nevím o tom a považuji za téměř vyloučené, že se takové řízení konalo. Takže co se týče toho projevu, po případě následného rozhovoru určitě zvažuji, až se seznámím s tímto rozhovorem, stejně jako jsem měl v plánu napsat otevřený dopis panu premiérovi, napíši také otevřený dopis panu prezidentovi, že způsob, kterým tento případ prezentuje, kterým spochybňuje šetření orgánů v trestním řízení Národní centrály proti organizovanému zločinu a bezpečnosti informační služby a z mého pohledu to takto schazuje práci všech těch lidí, které dle mého názoru odvedli opravdu kvalitně, si myslím, že je nepřípadný a myslím si, že z pozice prezidenta by jeho vyjádření mělo vyznít zcela jiným způsobem. On nic neví, vůbec nic neví, ale fundovaně se vyjadřuje. Neví, co vlastně ví. Policie i nejvyšší státní zastupitelství ale mají jeho plnou důvěru. Takže ví. Ovšem u tajných služeb neví. A jako třešníčka na dortu je toto. Oblíbený profesionál, vlastně reportérský podvodník, Václav Moravec se svého hosta Ondře Havránka ptá, jak jinak, než zase sugestivně. Kontaktoval vás někdo v uplynulých sedmi dnech na očkodnění a nápravě křivt? Každému, kdo nemá zrovna mozek na dovolené, je více než jasné, že by se musel napřed najít viník a našel se. Ani státní zástupce Zeman o něm nic neví. Nemá žádné podklady k tomu, aby si myslel, že se skutek stal tak, jak je prezentováno. Jsou jemu i nám předkládány pouze jakési pochybné závěry a hypotézy. Ale pokračujme. Host říká: Ne, po celou dobu jsme nebyli já ani nikdo z mé rodiny kontaktováni vládou, byli jsme kontaktováni pouze vyšetřovateli. Pravý zdrcený právník, který píše protestní dopis Babišovi. Moravec je z toho, protože se rozhovor nevýví jeho názoru tím správným směrem, nejspíš už zoufalý a tak se ptá. Bral jste to jako příkoří? No a odpověď? Asi jsem tu věc neřešil. Já totiž od vlády nic neočekávám, respektive očekávám, že budou řešeny všechny kroky k tomu, aby viníci byli potrestáni. Když jste před osmi dny slyšel nejnovější verzi. Pozor, tady sám Moravec řekl verzi, nikoli důkazy. A i pan právník to slyšel, ač obeznámen před osmi dny. Co vám bleskl hlavou? Opět dotírá Moravec a jako obvykle naprosto jasně tlačí na to, aby byla vyščena nějaká dehonestující slova na adresu prezidenta Miloše Zemana a samozřejmě na Rusko. Samozřejmě nás to šokovalo. Opět pečlivě vybírá slova spovídaný právník. Nikdy bychom si nedovedli představit, že zatím stojí tajné služby. Ten právník snad spadl z jahody na znak, protože nejspíš netuší, že omunici se přece tajné služby vždycky zajímaly a zajímat budou. A jak jsme se teď dozvěděli, tak bys to dokonce sledovala už od roku 2008. Tady už fakt nemá cenu pokračovat. Opravdu si zcela vážně ještě někdo může myslet, že toto je objektivní, nemanipulující veřejnoprávní televize? Česká podotýkám. Že na té americké CNN blbě žvaní starosta Kolář z Prahy 6 a tvrdí, že přijímá policie, abys s jasné důkazy, nikoho nepřekvapí. Je zvláštní, že s těmi důkazy ještě nikdo nevylezl. Jestli to nebude tím, že tu kauzu museli narychle vypustit na světlo boží a důkazy, v úvozovkách důkazy, ještě nedokázali pro nedostatek času vyrobit. A tohle společenství cvoků, které má nejspíš vycházky z uzavřeného oddělení, vhodně doplňuje jakýsi senilátor, tuším se jmenuje Vyskoč, nebo možná vystačil tak nějak. Který ječí na prezidenta a tvrdí, že vyzradil tajemství z živé kauzy, protože řekl, že nejsou důkazy na obvinění. Ale dost. Kdo by poslouchal člověka rozumům dlého, že? Takže závěrem. Je snahou něco vyšetřit? Ale kdeže? Svůj účel už to splnilo. Rosatom a Sputnik V mají u nás útrum a o to přece šlo, nebo ne? Teď už to jenom zahrát nějak dostracena, i když na tuhle zhovadilost Česká republika doplatí. A abychom kontinuálně pokračovali, tak si jako další kousek dáme něco, co s českou televizí úzce souvisí. Včera probíral ústavně právní výbor novelu zákona o střetu zájmů. Komunistický poslanec Jiří Valenta na něm vznesl pozměňovací návrh, že by se profesionální zaměstnanci České televize a rozhlasu měli stát veřejnými funkcionáři, kteří podléhají zákonu o střetu zájmu. K tomuto pozměňovacímu návrhu bylo původně stanovisko ministerstva spravedlnosti negativní, ale ministrině Marie Benešová se rozmyslela a nyní s návrhem souhlasí, jak potvrdil její náměstek Jeroným Tejc, který ovšem podotkl, že konečné rozhodnutí bude u pozměňovacího návrhu jako vždy na poslancích a senátorech. A Marie Benešová se vyjádřila, věřte, že jsem se nad návrhem zařadit mezi veřejné funkcionáře, veřejnoprávní novináře dlouze zamýšlela. Naše původní stanovisko k návrhu jsem přehodnotila. Dospěl jsem k názoru, že i novináři se z velké části podílejí na tvorbě veřejného mínění. Tak proč by neměli jít příkladem a transparentně ukázat, že nejsou nikým nebo ničím ovlivňováni? Důležité je ale říci, že se jednalo pouze o stanovisko a budou to poslanci, kdo o tom rozhodnou. Na výboru nakonec hlasování dopadlo nerozhodně, takže výbor zůstává bez stanoviska. Pro hlasovali někteří poslanci ano, například Helena Válková, bývalá ministrině spravedlnosti. Tak tomu řekla. Potom, co občas novináři předvedli a jakým způsobem se chovali, poškodilo to nejen mě, ale je nás tam takových více. Je dobré míti v tomto směru kritický postoj vůči médiím. Já mám média ráda. Vždycky jsem je měla ráda, když byla objektivní. Ale pokud jsou zkreslená, vadí mi to. Myslím si, že profesionální novináři nemají přece co skrývat, ne? Prý vůbec nevadí, že návrh prošel, i když sama by ho nenavehla. Prohlásila, že ztratila iluze o novinářích jako objektivních zpravodajích. Novináři, který hlásá, že podává objektivní a nestranné zpravodajství, by nemělo vadit, když se potom dozví veřejnost třeba to, jak to má on se svými majetkovými poměry. No a okamžitě nastal poprask a křik. A samozřejmě následovala i smršť vulgarit, které nezbytně patří do slovníku těch českých prozápadních demokratů. Zkuste hádat, které potrefené husy se ozvaly jako první. Samozřejmě výkvět mediální scény. Pokud si na jako první vzpomenete na Friedrichovou, vůbec se nespletete. Simkanič ze zmíněného deníku N, Blímelová od Bakaly a za nimi začnou znory, bacha, znory s malým N – vylézat další a další supermani a supervom naší novinářské žumpy, kteří jsou čistí jako voda z bečvy. Takže výborně, pane Valento. Moc dobrý návrh. Teď už jen sledujme, jak se k tomu postaví ti naši demokrati v parlamentu. A že to bude zajímavé, o tom nepochybuji, protože už teď se ozývá kvikot, jako když je na nože berou jako kdyby prodělali covid zmutovaný se vsteklinou. Kdyby to prošlo, asi bychom se nestačili divit, kolik je v české televizi multimilionářů a nejen z povinných poplatků. Tak dál. Na portálu Vaše věc se včera objevil názor, sice krátký, ale takový, pod který se mohu s klidným svědomím podepsat. A nepochybuji o tom, že nejsem sám. A titulek. Vy mizerní, zbyteční a marní senátoři, přestaňte už rozvracet, destabilizovat naši zemi. Jste vy zbyteční, marní a drazí senátoři s celým svým nadbytečným senátem jenom zlo pro tuto naši malou, ale krásnou zemi. Zvolilo vás pár tisíc voličů, kamarádů a příbuzných, na rozdíl od prezidenta republiky kterého zvolilo přímou volbou téměř 3 miliony voličů občanů. Co si to vůbec dovolujete neustále podle, zákeřně, nevybíravě útočit na hlavu státu? Co si to vůbec dovolujete podávat na našeho pana prezidenta stupidní, smyšlené a vykonstruované žaloby? Řešíte na to, vy mizerové, že ústavnímu soudu předsedá vám podobný, zlovolný a zapšklý Pavel Rychecký, který ve své zlobě porušuje sám všechna daná etická a morální pravidla a netají se nepřátelstvím k panu prezidentovi. Je mezi vámi několik neúspěšných kandidátů na prezidentskou funkci, kteří si takto kompenzují své frustrace z prohry a doslova vás všechny podepisující tyto slabomyslné žaloby vedou jako stádo tupých ovcí. Čele naší nadbytečné a předražené instituce jako náhradník za skutku moudrého a rozvážného člověka je nedůstojný a nectihodný člověk, který se chová jako nezralý trucovitý spratek, nedbalý základních pravidel politiky, především té zahraniční. Ten váš, občany vesměs opovrhovaný a jakékoliv cti a vážnosti hodný, Předseda dokonce veřejně prohlašuje, že na zákony naší země kašle. Toto vám nevadí, že tento nedůstojný, nehodný své funkce člověk porušuje tímto nejhrubším způsobem naši ústavu slib, který dal občanům naší země při nástupu, sice jako náhradník na post předsedy Senátu. Proč nezažalujete tohoto arrogantního mamlase veřejně deklarujícího ignoraci našich zákonů ve vašem čele? A nebo máte za to, že vy a váš předseda náhradník si můžete v této zemi dovolit naprosto vše? Destabilizujete už dlouho společnost, neplníte absolutně svoji roli ctihodných a moudrých senátorů, inu vy opravdu nejste ani moudří, hodní cti už vůbec ne. Je nejvyšší čas zajistit u nás možnost referenda kde se budou moct občané, voliči vyjádřit k tomu, zda jste pro naši zemi přínosem, anebo jenom nadbytečným, drahým zlem. Buďte ujištěni, že naprostá většina občanů voličů bude hlasovat pro váš zasloužený zánik. Minimálně těch cirka 80%, co vás nevolí, protože jste dle nich po morálním právu naprosto zbytečný a škodlivý pro naši zemi. A teď na chvíli zabrousíme do trochu jiné oblasti. Můžeme to třeba nazvat důchody, jo, důchody. Evergreen před volbami. Tak se podívejme na piráty, ti mají nepochybně plán, kde vzít na důchody. Třeba přesvědčit seniory, aby plnou penzi odložili. Podzimní volby mimo jiné rozhodnou o tom, jak bude vypadat penzijní reforma, tedy možná. Zda se bude spolu s tím, jak bude v populaci přibývat seniorů, dále zvyšovat věk odchodu do důchodu, penze se sníží, nebo se začnou dotovat z jiných zdrojů. A protože jako obvykle celé stávající volební období nikdo s ničím kloudným nepřišel, tak před budoucí vládou stojí velký úkol penzijní reforma. Tenhle velký úkol stojí, asi jako sám kůl v plotě před budoucí vládou už 30 let. A parlamentní strany už přináší recepty, jak se mít v důchodu dobře. Pořídit si hodně dětí, začít spořit nebo se připravit na vyšší daně. Seniori by mohli být pozitivně motivováni k pozvolnějšímu přechodu do plného důchodu snížením sociálních odvodů, což by pomohlo seniorům zvýšit příjmy a státu z dlouhodobého hlediska snížit náklady na důchodový systém, vysvětluje pirátský expert na důchody poslanec Tomáš Martínek pro větší podporu pracujících důchodců tak, aby ještě nějakou dobu přispívali do systému, je i poslankyně Věra Kovářová ze stanu. Vidím to i na svých rodičích, kteří i díky brigádničení zůstanou aktivní. Je to tzv. silver economy, stříbená ekonomika, dodala tato světa znalá dáma. Většina oslovených opozičních politiků se shoduje na tom, že do budoucna bude nutná nějaká míra spoluúčasti budoucích důchodců. Je potřeba dál propagovat a motivovat lidi, aby si platili penzijní připojištění v daleko větší míře než dnes. Dnešní průměrné položky nepřinesou dostatek peněz na obživu, upozorňuje ekonomický expert ODS Jan Skopeček. Ovšem, my se teď podívejme na Piráty. Tuto budoucnost lidstva. Ti mají nepochybně plán, kde vzít na důchody. S čím tedy ještě Piráti přijdou? Lidi, co celý život pracovali a odváděli do systému peníze, tak místo zaslouženého odpočinku budou muset dál chodit do práce, aby měli co do huby. Navíc si budou muset pořídit hafo dětí jako před stovkami let. Už jsem pochopil, proč začali adorovat Marie Terezii jak vidno, svým způsobem se vrací feudální sociální poměry, kdy je stále se zužující vrstva bohatých a superbohatých lidí a k tomu ovšem drtivá většina národa velmi chudých pracujících. Těmto chudým lidem dávají poslanci a vysokopříjmoví lidé tzv. hraběcí rady, jak spořit. Možná i doporučí, jak si pořídit vejminek, kam jim možná někdo něco do toho jejich živoření přinese. Piráti přijdou s lezastčím. A ať se to nezdá, i to následující z důchody souvisí. Na pirátských listech se ve stati financování nepodmíněného základního příjmu píšou, cituji, při zvýšení efektivního zdanění nemovitostí na 1% lze získat 200 až 800 miliard korun ročně. Vedlejším kladným efektem vyššího zdanění nemovitostí je například lepší regulace trhu s bydlením a efektivnější využití nemovitostí ve smyslu vyřešení situace s neobsazenými byty a také posílení vlivu obcí prostřednictvím rozpočtového určení daní. Vyšším zdaněním nemovitostí můžeme odhadem navýšit nepodmíněný základní příjem přibližně o 500 až 2000 korun. Kolik pak asi bude činit ta daň z nemovitosti u takového vejminku v kvalitě pastoušky, která má soudě podle dnešních cen na trhu nemovitostí cenu zhruba melounu? A to ještě bez pozemku. 1% z milionu je 10 000. Ti hodní piráti těm nehodným důchodcům přidají do nepodmíněného základního příjmu přibližně 500 až 2000 korun. Koukejte už začít na ní, na tu daň, vylíní důchodci šetřit. No, neberte to, nevolte je, když vám nabízí něco tak výhodného. Pirátský expert na důchody Martínek. Expert, jo. Napadlo toho pirátského mamlase, že lidé pracující celý život manuálně jsou rádi, když to ve do důchodového věku doklepou. Tenhle duševní velikán zahulil, pod pirátskou vajkou se uvelebil u politického korita a jal se vymýšlet tyto zhovadilosti. Jenže ono jej to napadnout nemohlo, protože díky těm nápadům je s pravděpodobností hraničící s jistotou pořád ještě zhulenej. Jen jsem zvědavý, co se začne dít, až jim někdo řekne, nepsami při své inteligenci na to nepřijdou, že končí mama hotely, když ty starší generace ožebračí. Přihlaste se, kdo si myslíte, že budete tak odvážní a hodíte jim tam ten volební lístek. Je přece víc než jasné, že piráti celý ten náš marazmus napraví a Pekarová a Fiala spolu s Rakušanem a Gazdíkem podporování Jurečkou jim v tom budou zdatně pomáhat. Obávám se, že pokud se tak stane, tak se slzou v oku budeme vzpomínat na komunisty a konec konců i na babiše. A tohle, tohle taky stojí za pozornost. Mám před sebou velice zajímavou zprávu. Podle níž totiž podnikatelé ukázali stupenku do normálního života. Už ji testují. Očkovaní, testovaní a imunní lidé by s ní mohli navštěvovat obchody, služby či kulturní akce. Řeč je o aplikaci bezpečná provozovna, která představuje návrat k podnikání. Systém již testovala hospodářská komora. Nová aplikace Bezpečná provozovna, kterou připravila hospodářská komora České republiky, by měla od 3. května otevřít dveře například do kadeřnictví, na pedikúru nebo k masérovi, zkrátka všude, kam to vláda dovolí. Komora je připravena poskytnout aplikaci veřejnosti, pokud bude stát poskytovat potřebné informace. Měla by totiž být napojena na státní databáze očkovaných a negativně testovaných lidí. Prezident hospodářské komory Vladimír Dlouhý na tiskové konferenci uvedl, že aplikace již prošla pilotním testováním. Hospodářská komora chce vytvořit prostředek, kterým pomůže podnikatelům prezentovat se veřejnosti, že jsou opravdu připraveni a že splňují nařízení vlády, řekl. Návštěvníci akcí, obchodů a služeb se budou moct prokázat pomocí QR kódu nahraného v aplikaci, že byli buď očkovaní, mají protilátky po prodělané nemoci COVID-19 nebo jim vyšel negativní test. Dlouhý také uvedl, že pokud člověk nemá QR kód v mobilu, je možné jej také vytisknout. Tady je vidět, že pokrok hold nezastavíš. Teď už vlastně ani nebudou třeba občanky, když bude ta bezva apka. Prostě jen všude budu ukazovat zelenou. To bude báječný život, takový svobodný. Vůbec nevadí, že i s tou apkou a zelenou budu muset nosit náhubek. Nechávat se testovat nebo přeočkovat. Hlavně, že budu mít tu prýma apku. Co mi tedy chtějí říct? Doufám, že to chápu správně. Schrnu to. Je to pouze nouzový stav. Zavřeme to, je to jen na 30 dnů. Je to jen do doby, než budeme mít dostatek dýchacích přístrojů. To jsou jen zbytečné obchody. To jsou jen zbyteční pracovníci. To jsou jen hospody a restaurace. To jsou jen kostely. To je jen modlitba. To jsou jen fitka, čajovny a centra jógy. To jsou jen sportovní akce. To jsou jen jarmarky, festivaly, koncerty a kulturní akce. To jsou jen divadla a kina. Vždyť jsou to jen zábavy, svatby a diskotéky. To je jen do doby, než poklesne počet infikovaných. Jde jen o snížení náporu na nemocnice. Je jen do doby, než ochráníme seniory. Je to jen do doby, než ochráníme děti od nebezpečí. Je to jen do dovolených. Je to jen do doby, než budeme mít vakcínu. To určitě nebude povinná. Zbývá už jen pár týdnů. Zbývá už jen pár měsíců. Je to jenom aplikace. Vůbec to není sledovací náramek. Je to jen systém rozpoznávání obličeje. To jen, abychom věděli, jak dohledat nákazu. To je jen proto, aby se lidé vedle nás cítili bezpečně. Ten vědec byl podvodník a neměl dostatečné atestace. To je jen čip, to je jen pro lékařské informace. To je jen proto, abyste mohli cestovat. To je jen proto, abyste mohli získat řidičský průkaz. To je jen proto, abyste mohli bezpečně hlasovat. Vždyť to jsou přece oponenti korony. Vždyť jsou to přece anarchisté. Vždyť to jsou přece fašisté. Vždyť to jsou přece teroristé. Vždyť to byl jen příspěvek, který byl odstraněn. Vždyť to byl jen e-mail. Vždyť to byl jen film. Vždyť to byl fake? Vůbec nejde o cenzuru. A když jen tak malinkou, na omezenou dobu na týden, na měsíc, na furt. To je jen proto, abyste mohli jít nakupovat. Ti vojáci jsou tu pro vaši ochranu a bezpečnost. To je jen na pár let. A že tím někdo trpí to je někdo druhý, nejsem to já, kdo trpí takže to není můj problém. To je ta svoboda. A co bude s těmi, kdo nebudou očkovaní a testovaní ani imuní? Kdo nebude očkovaný, testovaný ani imuní, bude podřadný? Nejspíš nebudou smět ani do obchodů, ani do škol, nebo třeba na pivo. Co s nimi? Ty odsoudíme k izolaci. Jak ta izolace bude vypadat? Jako britské tábory pro bůry? Jako gulagy? Jako německé lágry? Jako tábory FEMA? Prý vstupenka do normálního života. Občané dvou kategorií jsou normální život? Kde stát bere tu drzost, aby nám dával možnost účastnit se normálního života, ale jen když budeme bezmyšlenkovitě poslouchat? Kdo se nepodvolí, nemůže žít normální život? Abych měl základní práva, musím podstoupit zásahy do tělesné integrity. Není to náhodou apartheid? A teď, kteří podnikatelé? No jasně, že žádní podnikatelé, hospodářská komora. No jasně, další slouhové globalistů. A kdo tomu pochybnému spolku velí? No ano, jistý Vladimír Dlouhý. Dlouhý není to ten, co než se stal kapitalistou, tak byl členem státostrany. strany. Nějak mi to nedá. Co mi to jeho jméno jen říká? Mysli, Ivane, mysli! Dlouhý, dlouhý. A už vím, to je ten, co jeho tatík, nomenklaturní komunistický káde, ho doma řezal za to, že si tajně pod peřinou svítě si přitom svíčkou četl hajeka. A před závěrem se podívejme, co se stane napjatým vztahům na vzdory. Českou republiku totiž navštíví noční vlci. Ruský motorkářský klub Noční vlci blízký Vladimíru Putinovi opět projede Slovenskem a Českem. Cestou vítězství, která v rámci České republiky a Slovenska potrvá od 28. dubna do 5. května, si připomínají u příležitosti výročí konce druhé světové války památku padlých sovětských vojáků. Noční vlky tak zřejmě nezastaví ani napjatá politická situace mezi Českou republikou a Ruskou federací. Do Ostravy, kde proběhne první akce u pomníku rudé armády, by měli noční vlci přijet 29. dubna večer. Ráno 30. dubna však pojedou opět zpátky na Slovensko, kde navštíví Banskou Bystricu nebo Bratislavu. Do České republiky se vrátí 2. května, přičemž k bývalému památníku maršála Ivana Koněva na Pražském náměstí Interbrigády, kde svou cestu tradičně zakončují, přijedou 5. května zhruba ve 14.30. Ještě tentýž den se skupina vrací do Moskvy. Tradiční klubovou cestu vítězství motorkáři prezentují jako připomínku 670. výročí konce druhé světové války. Minulý rok se však kvůli uzavřeným hranicím a opatřením proti šíření koronaviru spanilá jízda nemohla uskutečnit přes hranice států a musela se tak na českém území obejít bez Rusů. Jízda motorkářů přichází v atmosféře vyhrocených česko-ruských vztahů díky hysterii okolo výbuchu ve Vrběticích před 6 lety a nyní z něj bylo obviněno Rusko, aniž by byly předloženy, kromě toho obvinění, jakékoliv relevantní důkazy. Policejní mluvčí Eva Kropáčková minulý čtvrtek uvedla, že se pokusí v nejbližších dnech zjistit, jaké přípravy tento rok policie v souvislosti s průjezdem Nočních vlků chystá. Čeští sympatizanti ruského motorkářského klubu Noční vlci minulý rok uctili památku sovětských vojáků padlých za druhé světové války, jako každoročně také například na pražských Olšanských hřbitovech. Několik desítek lidí postupně u památníků položilo věnce a květiny. Byl mezi nimi i poslanec Jaroslav Foldina. Noční vlci pořádají jízdy Evropou do Berlína u příležitosti výročí konce druhé světové války už několik let. Některé země tyto výpravy považují za provokaci a hodnotí je jako bezpečnostní riziko. Vůdce spolku Aleksandr Zaldostanov je na sankční listině Spojených států i Evropské unie, za aktivní podporu ruské anexe Krymu. A máme tu závěr. Dnešní monitor byl o kapku delší, protože o tu kapku je kratší dnešní 12. část z knihy Mileny Městecké Evropa v agónii pochodu smrti 1944-1945, která po tomto monitoru následuje. Dnes začíná tradiční interaktivní pořad až o osmé, neb tento čas tradičně patří dnešnímu hostu a tím není nikdo jiný než předseda SPD Tomio Okamura. Dnešní závěrečnou písničku věnuji všem těm finančním a hospodářským odborníkům, Vladimírem Dlouhým počínaje a konče Piráty, kteří ví, jak s námi naložit. Teď už se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí do pondělí Ivan Votava. Nashledanou.